vážení. Vážení, tak potkáváme se zase na, v rámci cyklu přednášek o českým undergroundu, který spolupořádá Fakulta humanitních studií s knihovnou Václava Havla. Dneska máme radost, že o českým undergroundu budeme mluvit méně a i přesto to bude na téma, protože budeme mluvit o polském undergroundu a taky o kontaktu mezi českým undergroundu a polským. A myslím, že náš host, Kristina Krause, bude chtít se soustředit na jeden moment toho setkání. To byl můj nápad. Nesmíme prozradit. Tak nejdřív já bych chtěl vřele přivítat Kristinu Krause, která je Polka, žijící v Čechách, která už leta je takovým mostem mezi českou a polskou kulturou, kde si studovala politologie. Si ona je z Gdaňska, to znamená, že vyrostla u moře, co pro většina Čechů není klasika. A je z Gdaňska, ale potom si studovala politologie, potom DAMU tady v Čechách, FAMU, děláš hodně filmů dokumentárních a to už leta. Chvíli si opustila ten klasický dokumentární film pro svět diplomatů, kulturní diplomacie a můžeme litovat pro Polský institut, že už to neděláš, ale můžeme se jenom těšit pro svět dokumentárních filmů. A nevím, na kolik mám tě představit, protože jsi docela častým hostem tady knihovny. Mám pocit, že už jsi tady byla vícekrát. Ano, já jsem byla minulý rok při prezentaci mého filmu o krymských Tatarech. Ano. Před dvěma roky při prezentaci toho filmu. O Havlovi. A o kontaktech mezi. A ještě nebyla jsem přítomna, protože ale knihovna Václava Havla uspořádala krásnou premiéru filmu o Agnieszce Holland tento rok, ale bohužel v Lucerně jsem být nemohla, když to byl Lucern, protože jsem byla na jiným kulturem. Asi byla natolik hodna, že už minulý rok v rámci cyklu přednášek o undergroundu si vystupovala, ale si mluvila trochu o jiným tématu, takže kdo chce se vidět její poslední vystoupení, může, protože je to nafilmované. No, takže nabízím, abychom vřele přivítali našeho dnešního hosta. A už víc nebudu mluvit, předávám slovo Kristině Krause. Já uvedu, řeknu, že komu myslím, že vy jste studenti politologie, sociologie, jo, protože rozumím, že to je docela vtipný, že my dva Poláci... Nejsou jenom studenti. Nejsou jenom, ale že bavíme se my, vaši rodní řeči, a v podstatě naši rodní řeči je polština, že? No, takže omlouvám se za chyby jazykové, i když tady působíme delší dobu, tak ta čeština není moje rodná řeč. Jak řekl tady Nikolaj, budu mluvit tobě. Je to. Pocházím z toho dneska a myslím, jak jsem říkala minule, kdybyste chtěli, abych se neopakovala, minule jsme tady před rokem asi mluvili o dějinách polské opozici undergroundové, to znamená přesně o různých festivalech, punkových koncertech a takhle. A při ty příležitosti já jsem i naznačila takový ten polský genius loci, jak celá kredita se soustředila do několika míst, ale hlavně byly to místa osídlené takovým živlem z východu. Ten Gdaňsk je důležitý jenom proto, ty polsko-česko-slovenský, ještě v této době čase, že já jsem zvládala trošku češtinu, já jsem tady v dětství strávila dva roky a byla jsem mladá, prostě blbá v této době,
No a nějakým způsobem dělala jsem takovou spojku přes skoro rok, víc než rok, mezi Solidaritou a tady Hartou 77, protože většina mých kolegů v Solidarity polsko-československé neměla pasy, většina rezidentů neměla pas. A já jsem byla docela mladá, taková možná průbojná, tak nikdo prostě na té hranici neviděl v podstatě, kdo jsem záč. A já jsem jezdila s nějakými důležitými informacemi z Polska, tady do Československa. A díky tomu obyčejný pěšák, jako já, se dostal do mezi tou aristokracií disidentů tady, protože za normální okolnosti asi bych neměla možnost se seznámit s Václavem Havlem, s panem profesorem Jiřím Hájkem, s Petrem Můlem a spoustou zajímavých disidentů, s panem Urbánkem, Zdenkem, Saša Vondra, tam už byl v té době aktivní. A protože já jsem byla v takovém trošku podivní situace. Z jedné strany v této době jsem se trošku angažovala jako mladá holka v ten polský underground, to slovy, protože já jsem vysvětlovala minule, že underground neexistoval v Polsku byla druhá kultura. A zároveň studovala jsem tom politologii, myslím zpětně, že bych byla politování hodným politologem, protože začala jsem tu politologii studovat v 86. roce s myšlenkou, že dostanu se mezi nomenklaturu komunistickou a vybrátím systém. No, přesně. Dokonce jsem to řekla na přijímačkách, takže myslela jsem, že mě vyhodějí a myslím, že už v této době taková pěrestrojka fungovala i v vládních strukturách, takže takový nezávislý opoziční živel pro tu univerzitu byl zapotřebí. Nicméně skončilo to tím, že v 88. roce v květnu my studenti z Gdaňské univerzity jsme zorganizovali stávku na podporu dělníků, kteří stavkovali v Loděnici. A, no, a tak se stalo, že já jsem zůstala jedním z členů stavkového výboru v té době, takže myslím, že se podařilo mi vybrat to trošku jiná. Při pomoci kamarádů z nezávislého sdružení studentů. A potom, když u nás, aby jsme časově osu mapovali stávky, takové ty důležité stávky byly nejdřív, jsme teď v 88. roce v květnu, to byly stávky v Gdaňských Loděničicích a přesně stávky studentské. Potom v srpnu 88 byly obrovské stávky dělnické už ve většině měst v Polsku a výsledkem toho bylo to, že Poláci, komunistická PZPR, to se to vždycky jmenovalo, komunisti domluvili se s opozicí Solidaritou, že uspořádají v začátkem 89. roku kulatý stůl, kde vládní strana byla reprezentována přes tou nomenklaturu a opozice na čele s Lechem Valensou sedla a domluvili mírový postup vývoje. Vrcholem těch jednání bylo to, že domluvili jsme se na svobodných volbách, říkám svobodných zase v citoslovce, protože tam byla domluva taková, že můžeme obsadit jenom jednou třetinou míst v parlamentu. Ale samozřejmě tou jednou třetinou míst jsme, tam bylo 100% vítězství Solidarity a postupně se... A senát. A senát v
v Senátu jsme měli všechno, 100% svobody vole. Takže do Senátu se solidarita dostala celkově, do parlamentu, to znamená do Sejmu se to říká jenom jedna třetina, ale potom se stalo, že samozřejmě musela se vytvořit vláda a na čele té vlády stanul nedávno zesnulej pan Tadeusz Mazowiecki. Nicméně výsledkem těch voleb z 4. června, já si říkám, že vždycky říkám, že to je takový nesymbolický moment, tam my vždycky, jak pro vás, možná tím symbolickým momentem je 17. listopad, tak pro nás určitě ty volby 4. června. Samozřejmě vemte taky i v potaz, že to bylo pro nás důležité, ale toho 4. června v Číně konaly se velké demonstrace a tam se potlačilo na náměstí Tiananmen, bylo lidskou. Takže pro nás bylo to vítězství, ale zároveň byla to velká tragédie, potlačení nezávislosti. Tenhle den stejný se postřelo tam spousta lidí v Číně. Nicméně díky tým volbám do parlamentu vešli představitelé opozice. A teď začneme prostě dvoma ukázkama. Můžeš to pustit. To? Ale já za chvilku vám řeknu tajemství. Polska a Československa na hranicích obou zemí. Letošní setkání mělo své novinu v tom, že se konalo pojednání u kulatého stolu o povolbách v Polsku. Ačkoliv většina našich přátel, kteří jsou nyní polskými poslanci, nemohla pro velké pracovní zatížení přijet, bylo pojednáno mnoho důležitých věcí a bylo vydáno i příslušné komuniké. Se na československo-polské hranici setkali zástupci nezávislých iniciativ a hnutí obou zemí. Informovali se navzájem o tom, co podstatného se děje v Polsku a Československu, projednali mnoho věcí, které obě strany považují za důležité a konkretizovali několik společných akcí a projektů. Si dovolil odpovědět proti otázkou, proč to nenapsal každý. Protože myslím, že to je video, originální video a tady jsou video, jakoby materiály z toho video, originálního videožurnálu. A zrovna, aby jsme nemuseli takhle běhat, já vám jenom řeknu, že tady vystupují různí umělci, proč podepsali petici několika věc. Takže mám před sebou všeobecnou deklaraci lidských práv, která v článku 19 říká, že každý má právo na svobodu přesvědčení a projevu. Toto právo nepřipouští, aby někdo trpěl újmu pro své přesvědčení a zahrnuje právo vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky jakýmikoliv prostředky a bez ohledu na hranice. A já si toto právo vyhražuji taky pro sebe, když budu sobecký. A mám pocit, že vlastně toto právo je zakotveno v Československé ústavě a to je pro nás vlastně kodex, podle kterého se musíme povinně řídit. A to
historického kalendáře československo-polských vztahů můžeme zapsat mimořádnou událost. Opoziční poslanci v nově zvoleném polském sejmu Adam Michník, Jan Lipinský, Zbigniew Janas a další dva přední aktivisté Solidarity Zbigniew Bujak a Miroslav Jasinský navštívili ve dnech 21. až 25. července Československo. Setkání aktivistů nezávislých iniciativ obou zemí se doposud konala tajně a v konspirativních podmínkách na různých místech hraničních horských hřebenů. Z pestrého programu polských přátel si náš štát vybral návštěvu u dramatika Václava Havla v jeho venkovském domě na Hrádečku u Vlčice. Předkládáme živý záznam s originálním zvukem mluveným i hudebním. Není třeba ho komentovat, a tak snad jenom tolik. S Poláky nás spojuje touha po svobodném životě v demokraticky uspořádaných státech. A jakkoliv situace Československa odporuje času, právě z přítomnosti severních sousedů jsme mohli čerpat nový optimismus a posílit svou naději. Vždyť ještě před několika lety byl Michník ve vězení a Bujak v podzemí. A ještě před několika měsíci stála Solidarita mimo zákon. Kdyby s Adama Michníka zbyly pouze jeho boty,
nebo cigarety, nebo jeho tušky, po případě jeho sako. Toto je pokoj pro hosty. Jmenuji se Milena Beketa. A knihovnou samizdatu. A docela určitě by si přál, aby si interiér Havlovy usedlosti prohlížel někdo úplně jiný. Ovšem pojízdná hradačka nebyl a pověstná policejní chatička se zdála být osiřelá. A tak se hostitel a hosté mohli mimo jiné věnovat klání pouze ryze sportovnímu. Nutno říci, že ve stolním tenise jsme vyhráli. Jedna nula pro Československo. To jsou unikátní samozřejmě záběry z videožurnálu. Bylo to natáčené na kameru VHS, asi to v češtině se jmenuje. A kvalita je, jaká je. Myslím, že naopak fenomén videožurnálu, který vůbec nefungoval v Polsce, v Polsku, musíme tímhle pádem ocenit, že ta opozice byla schopna si tady nastříhat a potom takhle poslat do světa originální videožurnál. Ty dvě zkusky, to znamená ta na hranici a tohle, tady je jenom kousek, samozřejmě ty návštěvy poslanců polských, které je jenom relace z návštěvy na Hradečku, ale ta se zkuska konala v červenci 89 a Adam Michník poprvé byl v Československu, šel tady po mostě, Karlovy mostě a říkal, hele, tady za hlubu to padne. Nicméně už v tom myšlence, tam se i probíralo to, že v listopadu Solidarita Polsko-Československa má uspořádat seminář ve Bratislavě. Diskutovalo se o tom, jakým způsobem to bude probíhat. Samozřejmě už od začátku bylo jasné, že tady režim nepovolil, aby přední disidenti jeli na ten seminář, tak já jsem byla zrovna pověřena tím, že jsem nahrávala příspěvky těch lidí, kteří byli pozváni do Vroclavy, ale bylo jasné, že tam nedojedou. Já jsem zrovna našla teď dneska, ale nemám to zkoušení, nahrávky z vystoupení Petrušky Šustrovy, Václava Benda, Radima Palouše, Ludvíka Vaculíka, Jiřího Hajka. Rozhovor s Václavem Havelem tady je v archivu knihovny Václava Havla, asi je to 76 minut nahrávky, pro mě to bylo úplně úžasné, že byla jsem schopná ještě v květnu už nahrát ten rozhovor. A my jsme od května připravovali ten seminář. Původně měl to být jenom seminář, kde měli přijet ze západu nějací aktivisti, politologi, exulanti a eventuálně ty příspěvky, nebo přijet tady zástupci disidentů československých. Ale samozřejmě myšlenkou taky i toho semináře bylo to, že má být nějaký kulturní program. A měly být výstavy, měly být koncerty, jak folkový, tak i punkový, nebo prostě populární hudba. No a byla taková myšlenka, že na ten seminář bylo mi skvěle, kdyby přijeli i lidi z Československa.
Takže od nějakých srpna, protože ta akce se konala mezi 3. a 6. listopadem 89, od srpna se psalo našim kamarádům Československa pozvánky do Polska, protože že sice každý z nás měl pas na Socialistické republiky, to asi v této době bylo, tak tohle to bylo, ale abyste přicestovali do Československa, my Poláci jsme museli pozvánky od někoho z Československa, takže a někdo, kdo chtěl z Československa, musel mít pozvánku od nějakého Poláka a ještě tam byly nějaké ohraničení, že my jsme museli zajistit, že máme nějaké peníze, aby vyživit eventuálně ty hosty. Ty pozvánky muselo se registrovat na městském úřadě, muselo být tam razítko, ale samozřejmě každý mohl pozvat, kolik chce těch Čechoslováků. Takže já si myslím, že většina mojich kamarádů napsala kolem 50 pozvánek. Do dneška občas se někdo z mých známých říká, hele, já jsem se stěhovala, našel jsem tvoji pozvánku z 89. roku. A samozřejmě seminář byla jedna věc, ale to, že do toho Wroclavy mohli přijet emigranty, protože Polsko už bylo svobodné, to byla rarita. A informace o tom semináři se rozešly velmi, velmi široko a samozřejmě většina Čechoslováků nepřijela na ten seminář, který jim se zdál asi nudný, ale přijela na ty koncerty, protože najednou se zjistilo, že před československým publikem může vystoupit Karel Kryl, Vlasta Třešňák, Sváťa Tarásek a další. No a já jsem dneska tady pozvala, protože jinak, já se trošku necítím na to, aby vyprávět o tom setkání ve Wroclavi, protože na mém místě měl by sedět Mirek Jašinský nebo někdo přímo z Wroclavi, kdo to organizoval. Já jsem jedině nahrávala ty příspěvky a ve Wroclavi jsem měla na starosti pečování o rockové skupiny, které nepřijeli, protože je přes ty hranice nepustili. Přijel asi Šanov a přijel MHB. MHB tvůrčí. Takže já, a samozřejmě všichni chtěli pečovat o ty folkaři. No a to bylo moje zklamání, ale potom, jako jsem říkala, které nejsou špatní. Problémem bylo to, že ty folkaři bydleli ve městě, protože jich bylo několik, ale skupiny rokové, kapacita v Wroclavi byla malá, byly ubytováni mimo město a my jsme bydleli v nějakém zámečku, 40 km za Wroclavem, takže nebo 30, prostě taxík tam stál strašné peníze, takže aby se tam dostat, tak jsme museli, nemohli jsme se zúčastnit těch akcí přímo ve Wroclavi, protože museli jsme na noc jít do toho zámečku a samozřejmě jak ty skupiny rokovy tam nepřijeli, a ten zámeček byl, to byla taková rekonstrukce nějakého neorenesančního zámečku. Takže já si vzpomínám s Mikulášem Kadimou někdy, že nám uspořádali pro ty všechny skupiny snídaní. A ráno nedojíš, že jsme spali v nějakých ložích z nebesy. Ty rokeři. Tak ráno jsme přišli do jídelny a tam byl obrovský stůl, prostě nevím, na 20 metrovi a my jsme jako museli na sebe skoro kulákat, protože že byl to obrovský prostor. A, no ale teď předám hlas tady Tondovi Kopovi,
tím jsem se seznámila notabene ve Vroclavi. A to je jeden z těch, který tam přijel. Já jsem připravila pro vás takové ještě úryvky vzpomínek Petrušky Šustrové, Jiřího Peňase, Lenky Zokákové a Vladimíra Hranzela. Ale možná nejdřív Tondo řekneš, jak ty jsi se dostal do toho Vroclavy. A proč? Tak já po sobě musím říct, že jsem, mě to lákalo, že uvidím tu scénu, tu high scénu jak z Česka, tak i ze zahraničí těch lidí, kteří museli emigrovat. Ale to v té pozvánce ani nebylo, prostě se to šuštalo. Jo, budou tam tyhle lidi, prostě bude tam snad Kryl, budou ty lidi, kteří se znali, vlastně z Jeseka. To byl jeden důvod, ale ten hlavní pro mě důvod byl ten, že my jsme v té době 80, když už se to začalo trochu lámat, 86, 7, 8, vlastně s kolegama, nebyla jen Charta, přibývaly další organizace a my jsme založili s kolegou jednu takovou pro mě pořád vtipnou, která se jmenovala Mírové hnutí. A ty estebáci se mohly zbát, mírové hnutí, jak to? To máme my, jak to? Mírový hnutí. A hned jsme šli na Barťák a výsledek, jaký chcete bulvar mírový ještě hnutí. A pak ještě byl klub Johna Lennona a tak. A my s mým kamarádem jsme byli v Polsku fascinovaní, protože to byl ten důvod, protože jsme nám taky chtěli vidět to víc jako na živo, protože jsme tam občas se nám proto jet a vždycky jsme tam rádi, protože Polsko, zkrátit moc tak hlasitě. Polsko bylo úžasné, hlavně Gdaňsko, prostě, to byla ukázka fakt boje, protože oni vydávali i skvělé ty svý postupy sepsaný a my jsme si vždycky tady četli třeba, to je takový návod, jak se jmenoval vlastně ten návod? Malý konspirátor. Malý konspirátor, takováhle Bible. A tam jste listovala, tak jak zničit policejní auto. No? A teď se čeká jako bombu. Ne, malý konspirátor. Malý konspirátor, jo? Fakt jako příručka parádní. Jak zničit? Zajímá vás to, nebo mám pokračovat? Chcete zničit policejní auto? Tak. Je to velmi jednoduchý a je to až česky vtipný. Pořídíte si... HDS. Víte někdo, umíte chemii někdo? Víte, co je HDS? Smrtí jako pes na povy, pan profesor. Syrovodí, že? Smrtí to jako prasa. Je to takový pix, takový ampulce. Přijde to policejní auto a když mají oni pána se rádi vytrají, mají to takové mírně vydržené vikinko, ulomíte tu ampulku. Absolutně vyřízený, protože tak smrtí auto. Přijde si odejít a oni musí zničit, protože všechno nám se totálně zesmrává. Takovýhle krásný návody, čistý, mírový, nám odtonil. My jsme prostě fakt tam Polsko milovali. A já i když jsem výtvarník, tak jako hudbu tvrdím, že nejvíc. Prostě tak jsem sice v obrazy nevzal, ale stalo se důležitá věc. Kolegové, co po obrazy vezli, tak jedna hranici byly zabaveny, takže na místa nebylo co říkal. A pak jsem tam jel s kamarádem, novinářem, a on to viděl to Polsko jakoby poprvé. Já už jsem předtím byl ještě s ním kolegou a tam byl, já řeknu na ty vtipný věci, jako po Polsku, jak mají Češi, to najedně. Ne, najedně, jinak, jo. My jsme se probudili v těch Vroclavi, úžasný město, já si myslím, že zkusil, ten Ondřej Mrázek, on mě říká, no já se půjdu projít. A on se vrátil a říká, ty vole, tak mě tu kostelu jak nasráno. A taky, je to pořád všetkypný, jo. A tak dál, hodně zkrátě, mám nějaký příhody s kvělem a základem. Proč jsem tam jel? A chtěl jsem vidět Kryla živě, chtěl jsem vidět Jaroslava Hudku živě, chtěl jsem vidět prostě... Sváťu Karáska, to byly všechno stejný jako by nějaký vzory nebo si jako úžasní lidi, kteří kulturně samozřejmě byli daleko jiné než kulturně byly Čechy. A druhý důvod je, byl ten, že a ten byl jako tak
to jsem neřekl, tam byl důležitý paralel, paralel si uvědomit, že když byl říjen, tak vlastně už to začalo pěkně padat. Už bylo jasný, že to nevydrží dlouho nikde, protože se to dělo hlavně v Berlíně. A my jsme si říkali, tak to dlouho tady může vydržet. Teď si vímte, že bylo 14 dní. My jsme nemysleli si, že bude revoluce nějaká, že se to změní jako záhy, že to bude tady trvat tento tak ještě jsme půl roku. Jo. A to bylo konec října, že jo? Začátek. Jo, a nikdo fakt si nemyslel, že to patří, že by to mohlo takhle rychle padnout. A teď jsme, tak jsme prostě chtěli vypadnout. A tam byl důležitý zlom, nevím, jestli se k němu dostane, že vlastně při tom hraní na tom pódiu se pořád se jako sledoval, měli jste jenom rádi, neměli jste žádný Twittery tenkrát, ještě nezapět. A takže se nevěděl, jak to vypadá prostě v Berlíně. A najednou přišel Jaroslav Hudka, to tomu se Jak jsi se tam dostal? No, nějak jako... samozřejmě vlakem, a já jsem se to dal jako se svou manželkou takovým, která tady měla být, na to skvěle vzpomínáme, takže jsme to projeli a všechny ty důležité věci jsme měli schované někde, moc těch materiálů jsme ani nevezli nikdy tam, ale vždycky zpátky, že nás perlustrovali, ale na něj jsme obrazili kytary, takže jsme projeli nějak. Prostě, abyste věděli, do Vroclavy v této době dostalo se přes jsou různé odklady 3 až 5 tisíc Čechů a Slováků. Ale byla to asi třetina lidí, která vůbec jela. Mluvilo se, že STB nebo prostě komunist, já nevím, ta straž na pohraničníci nebudou pouštět, i když jste měli ty pozvánky, takže spousta lidí nepřijela kvůli různým prostě problémům. Někteří jeli přes NDR, někteří letěli letadlem, někteří dokonce jsem slyšela přijeli přes Ukrajinu, aby prostě se tam dostat. V této době sovětský svaz, jo. Takže já bych teď jenom, ty jsi jel vlakem, jo? Vlakem. Ale nedělali ty problémy žádné. Já si vzpomínám, jak jsme začali s manželkou v takovým zahodně schovaným posteli, jako takže nějaký zásah jsem tam nevycítil. Abyste věděli, totiž Antoní se tam s budoucí manželkou dál během toho festivalu dohromady. Takže tady já jsem myslela, že mohli bychom, budete poslat asi 25. výročí. Minimálně nějaký diamantový nálepku. No. A omlouvám se Hanka, chtěla přijít, strašně se omlouvám. O těch koncertech, já totiž mám, tady máte slideshow, můžete se dívat jak na fotky Feliho fotografa, to, jak vypadal v této době v Vroclav, ale většina fotek jako se týká samozřejmě Karela Kvila, kvůli tomu, že on byl tam takový ten největší diamant, ale samozřejmě i z západní Evropy přijeli další emigranti zpívající. Karel Kryl, já jsem zrovna mluvila s některými lidmi, pro některý byl docela velkým zklamáním, jak vypadá, jak byl na tom jevišti. Všichni ho znali jenom z rádia. Takže najednou přišel malinký chlapík s kytarou. Ale co ještě zajímavé, on taky neznal svoje publikum. On je znal jenom, lidi psali dopisy, tady máte Ondřeje Němce, takže to jsou fotky od ty Nepilýho, který tam fotil jako šilený a je to v tyto chvíli velký dokument doby. A ještě taková je malá anekdotka, totiž Krylovi psali lidi do Svobodné Evropy,
to přesně, ale on to publikum nikdy nezná. Takže on například nějaký paní, která mu tam poslala nějaký dopis, napsal nějakou básničku, ale se zjistilo, že ta paní, ty paní je přes 60, jo, a to byla skoro taková jako milostná báseň. Takže mohlo k té tragédii lidí, kteří byli v tom exilu spoustu let, a pro Kryla byla to první příležitost setkání se s lidma a on byl tam úplně šokován, že lidi znají jeho písničky, zpívají s ním ty písničky. Dojatý, on totiž neviděl, že za měsíc bude tady v Praze, a pro ní to byla jediná příležitost. Teď, když se vrátíme na ty cestě na hranici, já bych vám chtěla přečíst jenom nějaké vzpomínky Vladimíra Hlachanzela, který píše takto. Vladimír Hlachanzel v této době byl tajemníkem Václava Havla. Ráno odjezd od dědečkova domu. Řídí i řídí dědeček. Pasažíři Jarda, Kořan a Jirka, Křižan a já. Ve 12 hodin hraniční přechod Varnsdorf. Dvouhodinová důkladná prohlídka, odmítnutí vpuštění do NDR bez udání důvodu. Volám Vaškovi Havlovi, který sedí na nábřeží u telefonu a dělá centrálu pro kontakt s cestující do Vroclavy. 12 hodin hrabatice, opět dvouhodinová prohlídka, opět nevpuštění, večer divadle na zábradlí, rozchovat s všemi čtyřmi a Györgyi Vargou, což byl potom maďarský velvyslanec tady. Pro maďarskou televizi přichází váše. Odcházím po půlnoci, vás už zůstává do rána. Čistší, nebojte se, svoboda bude. A teď Lenka Zogásová, která v současné době je šéfkou Českého centra v Bratislavě. V roce 1989 jsem organizovala výpravu brněnských umělců na festival do Vroclavy ve spolupráci s Petrem Pospíchalem. Oslovila jsem divadlo Ochotnický kroužek, divadlo se po dlouhých debatách nakonec rozhodlo do Vroclavy nejet. A skupiny Bobři, E a z Kopce. Ty se tedy rozhodli svou účast na festivalu riskovat. Vzhledem k tomu, že jsme předpokládali problémy na hranici, bylo patrné, že se sledovaná osoba má, že je sledovaná osoba má osobní angažovanost na festivalu, a také jsme tehdy podepsali to, co se dalo. Využili jsme pozvání, které měl Vladimír Kokolja ze skupiny E a na výstavu do NDR. A rozhodli jsme se jet před tehdejší vhodně Německo. Hranici přehod Duby s tím, že jedeme instalovat výstavu do Lipska. Na hraničním přechodu nás ovšem přiměli zajet s prvním autem do garáže, kde jsme byli podrobeni v prohlídce. Následně bylo nám sděleno, že do NDR odjet nemůžeme. Byl mi zabaven poznámkový bloc s kontakty. Se staženými okénky u auta a vykřikem Ivoše Horáka uvidíme, že vše se brzy změní, jsme smutně odjeli zpět do Brna. Bylo nám velice líto, ale naštěstí záhy přišel 17. listopad. Já jsem přečetla ty dvě vzpomínky lidí, kteří se tam samozřejmě nedostali. Nedostal se i Vladimír Merta, který ho drželi spoustu hodin na hranici. Vladimír Merta tady byl hostem, ale Mikola říkala, že nevzpomínala zrovna Vroclav, ale natočil 10 let po Vroclavi takovej film o tom festivalu, protože to je jedna z jeho takových největších asi traumat, že tam nebyl, protože byli tam ty všechny polkaři. Prosím vás, jak jsme na tom, já bych ještě ráda přečetla vzpomínku Peňase, ale Peňas bohužel píše docela dlouhé vzpomínky. A možná bych tě poprosila tebe o tomto, protože jsi na něj stýkala, aby si přečetla Peňase, jo?
Ale jenom neučí se na to, co? Tak neumíš číst. Uvidíme. Tak možná nějaký místu. Jiří Peňaz. Studený vlak zastavil málo si. A nechtěl bych vypadat jako básu. Zastavil na peronu, který byl ještě ponořený do tmy. Byly asi 4 hodiny v noci. Slyšíte všichni? Jedu pomalu. A nebo možná já to přečtu. Počkej, ještě zkusím. Divadelní hlas. Máš teď? Přehli jsme, vstoupili z vagonu a já si neodpustil to teatrální gesto, které jsem ale myslel docela vážně. Klikl jsem na zem a snad jsem se i dotkl rty země, jak to dělal papež. Bylo mi 23 a poprvé v životě jsem byl v zemi, kde nevládli komunisté a bylo to. Ano, byla tam svoboda. Ale píšu to záhadně, ne? No. Sobota 4. listopadu 1989 byli jsme v Polsku, ve Wrocławiu. Ve městě se od pátku konal festival nezávislé československé kultury organizované po československém kulturu. Já si to snažím dojít k těm místům, kde to bude asi jako literálně štěrnější, že? Ale solidaritou po přebratných změnách, ke kterým během roku 1989 v zemi došlo. Tu najednou byla možnost pozvat československý exil a opozici, která se doma sejít nemohla, do své vlasti přijmout je a pohostit. Doposud mě ta solidarita spojená se spiklenickou toho převez komunisty dojímá. Dohody u kulatého stolu a pak především fenomenální porážka komunistů v červnových volbách, o čem se změnila v Polsku definitivně politický systém. Později Václav Havel nazve Bratislavský festival předehrou sametové revoluce. To tehdy nikdo z nás na tom peronu ovšem netušil. Šli jsme do nádražní haly a člověk si hned uvědomil, že přijel možná do svobodné, ale chudé, vydrancované a sešlé země. Opryskaná hala, neosvětlená, tykajícími neony, v trafice loužící se postavy obalené hadry, pár krámů a s jakýmsi cetkama a čímsi a co snad by mělo být pečivo. Ale v trafice svítilo na novinách Gazeta Vyborča, slavné červené logo Solidarnosti. Dnes jsem si s Martinem Weisem jeden vytisk těch novin koupil. Nějak jsme na nádražní přečkali několik hodin do rozeznění, totiž většina z nich přijela v noci. Pak jsme vyšli do města a začali potkávat první Čechy. Některé jsme znali aspoň od videí. Převládaly maničky a lidé z undergroundu, ale byli tam snad i nějací studenci, jak teď vím to od historika Petra Blažka, takže se z on se teda Blažek zabýval československo-polskými opozičními vztahy. Byli tam i tajní, protože STB dobře akci sledovala a měla v Polsku stále své soudruhy, kdy ani tady se komunisté nepustili moci jen tak ze dne na den. Tady trošku opustím a ti, kdo volili nejkratší cestu přes česko-polskou hranici, měli méně štěstí. Od čtvrtka byly z naší strany hranice zcela uzavřené. Ani pracně sehnaná pozvání nebyla nic platná. Pohraničníci prostě vysadili cestující z vlaku, z autobusu, neotevřeli automobil a v závoru měli smůlu. Většina se vrátila, někteří zůstali na hranicích a čekali. V sobotu odpoledne ku podivu Češi hranici otevřeli. Večer pak byl střed městská skutečně skoro český. Nakonec do Bratislavy přijelo několik tisíc Čechů a jistě i mnoho Slováků.
Mezi tím jsme se dozvídali z pravých míst. Někteří měli štěstí a stihli včerejší koncert v Polském divadle. Skutečně tam bych hrál Kryl a je tady Hudka, Jaroslav Hudka a Třešňa. No jo, to je... najednou jsem uviděl jako vždy rozesmátého malíře Mihála Singer. Člověče, ty svině z té Backy nám zabavily ty obrazy, které by, měly být tady vystaveny. Dodávka pořád stojí na hranici, vymysleli si, že jsou to kradeny platna a že jsou přesně přemalovány naše čmaranice. To jsou takový... Zmal se na celé kolo. No co, bude vystava prázdných rámů a bude se jmenovat Zarektirováno, zabaveno. A opravdu v té galerii celý symbolem ty výstavy, která se tam měla konat, byly prázdné rámy. Ta výstava potom se reaktivovala a 20 let po tom Vroclavě opravdu ta výstava se konala. Tady já jsem chtěla ještě říct, že chtěla jsem přečíst vzpomínku, totiž protože samozřejmě Tonda na semináři nehodil, že? Byl jsi v té sále Leopoldina. Tam na té univerzitě je nádherná sál Leopoldinum, kde konaly se i přednášky a diskuse a byl tam Vilém Prčán a Pavel Tigrid a i kníže Schwarzenberg, který notabene tenhle, částečně tenhle seminář sfinansoval organizátorům, přispěl částkou tisíce dolarů a říkal, že to byly nejlíp investované peníze v jeho životě, protože já nevím, jestli mám pravdu, ale opravdu tam jste se nadechli trošku svobody. Je to tak? Je to důležité, myslím, že správně. Takže došli jsme k univerzitě. Jejíž barokní budovy okamžitě připomenou pražské Klementino. Však také byly i postaveny ve stejné době a ve stejném státním útvaru za panování společného císaře Leopolda I. Nejkrásnější sál ve městě, skutečně nádherná barokní aula Leopoldina, byla také místem semináře, který měl být na jakési vznešené politicko-kulturně historické téma, ale stejně tam všichni řečníci mluvili o jednom, kdy to konečně v Československu práskne. Vzpomínám si, že jsem vycházel z úžasu. Skutečně tu seděli a diskutovali a na hodbě a před sále pokořovali lidé, které jsem znal z nepovolených knih, z exilových časopisů nebo ze Svobodné Evropy, ale v Československu oni oficiálně neexistovali. Než to mladším časopisům těžko nevysvětlitelné, ale tehdy odejít do exilu a tam vyvíjet nějakou činnost, to bylo jako odletět na jakou planetu bez nároku vrátit se zpět. A teď tady měli ty lidé ze země za dráty možnost mluvit s nimi. Ovšem s tím, že opět my se vrátíme za ty dráty. Exil se tu poprvé mohl sejít nejen mezi sebou, ale i s lidmi, jako jsem byl já, mladý se životem sebou. Zíral jsem, jak vyoraná myš. Tak tohle je Karel Schwarzenberger. Od pohledu zajímavý člověk. Třeba s ním se ještě někdy uvidí. A teď řídí semínář s Vilémem Prečánem, historikem, který editoval Hohlovy spisy. Ježíš Maria, a to je Pavel Kohout. Já se bavím s Pavlem Kohoutem o šanci na obnovu sociální demokracie v Československu. A že to je Pavel Tigrid, má přece prokletou bratku, ale je určitě hrozně upovídaný. Ne, Pavel Tigrid, aha, takže zůstal nahlazený v hotelu.
Byl to atomový fyzik František Janou ze Švédska, pokladník nadace Harty 77. Tigrid poslal místo sebe Jana Pelce, dvoumetrového vlasače s brátkou, co napsal Děti ráje, o jeho literárních kvalitách se hádala celá Klamovka. Tak vy jste teda Karel Kvišdala, tak co myslíte, mám si troufnout převést vás dálkový vyslech s Václavem Havlem přes hranice? Dole ho mají ještě pár kusů, protože se tam prodávala ta nezávislá exilová literatura, tam přišly balíky z Kanady, hlavně z 68 Publishing, ale i z Německa se přivezlo a opravdu z Francie, já nevím, tak to možná ty pamatuješ. A čeho Slováci mohli si tam opravdu koupit Kunderu, prostě z Škoreckého, co jste si jenom zapřáli. Nakonec jsem ho celý přečet za jako ten spis Kvišdalu za 2 hodiny v jedné kavárně u herbaty a raději ho nehal u polských kamarádů, že mi ho jednou vezmou do Československa. Takže takhle, já jsem jenom chtěla teď vám ukázat, abyste pocítili ten už slyšou jako... Mně se to nedělá, abych to úplně nevnitř. Já si myslím, že je podstata pro to setkání ve Vroclavě. A to je to, že tady ta galérka, ať inside nebo outside, to já se tam sešla, a bylo to velice výjimečné setkání. Že po té takzvané revoluce už takovýhle setkání ze všech koutů vlastně si neuvědomují, že by došlo. Že by to bylo takhle napříč prostě toho, co se v té Vroclavě stalo. No. Že pak vlastně občanský porad a všichni už jenom to si tady měli první oči, to je, jak se, jak budou tvořit prostě ten socializmus vlastně čím, ale ta kulturní, ta síla, ta se vlastně takhle nikdy jako celkem vyřekne sešla. Je jeden z vrcholů českého undergroundu byl v Polsku. Je fakt, že plastici se nemyslí. Já možná dočtu jenom ty vzpomínky z Jirky Peňase, protože on to popisuje asi přesně. V sobotu večer na druhém koncertě v Teatru Polsky se jeden vystupující za druhým loučili stejným pozdravem. Příště v Praze. Kdy bude to příště? Záleželo na individuální představivosti. V sále to vypadalo, jako by měla každou chvíli explodovat citová nálož. Věru jsem se snažil být zdrželivý a udržovat si jistý odstup od citových projevů. Ale při Karlu Krylovi, nevím, už to zpíval, možná zdá Poritulej de Salutant nebo takovou jinou píseň o lásce, se kterou se zamkneš do pokoje, jsem cítil, jak mi tečou slzy. Pravděpodobně tekly i Krylovi, který, jak jsem se dozvěděl, zůstal pak v Polsku ještě týden a vzal to přes Varšavu, což je chyba, ne přes Varšavu, přes Poznaň, do Gdaňsku, kde jsme uspořádali mu pěkný koncert. Další nápor na city přišel Jaroslavem Hudkou, který končil písní Náměstí. Krásný je svět, krásnější je moře, etc. Které jsem měl za měsíc, kdy už bude dát zpívat do omrzení plné zuby. To jsem však tehdy nevěděl a zpíval odhodlaně z publiky. Vrcholem večera byl však okamžik, kdy na podiu objevil se chlapík, který rozrušeným hlasem polsky, ale jakoby s německým přízvukem, oznámil, že právě přijel z Berlína, kde se ona demonstrace na níž je odchodem kolem milionu lidí. A tento muž, který, jak vím teď, byl východoněmecký disident Wolfgang Terpin, zavolal, ať žije svoboda. Jen nevím už, jestli polský, německý nebo český. Rozuměl tomu každý a připouštím, že se mi cosi do očí dere ještě teď, skoro přesně po 20 letech. Berlínská zeď spadla o týden později. V neděli jsem se rozloučil s polskými kamarády, u kterých jsem spal, aniž bych věděl, jak jsem se k ním dostal.
Odjel jsem vlakem přes Chudovu Zdruj u Českých hranic. Před náhodskou celnici se ještě na polské straně jsem si stopnul z roztrhrkaný polský nakladák, takže jsem na celníky působil jako si závozník, ani snad po mně nechtěli pan starý židit polský, radiovce povolal tak, že jsem skoro mu nerozuměl, ale něco přece. Ptal se mě, odkud jedu, a když jsem mu vyložil, hned věděl, o co jde. Naznačil jsem mu, že je to hrozné vrátit se ze svobody do policejního státu. Hlav se uheknul a řekl, volnošť benže v krutce. A zase uheknul. Asi jsme mlčili, svoboda bude, blížili jsme se k Praze a ta byla úplná. Takže takhle to pocitoval Jirka Peňaz, nevím, jak by ty... Tak já jsem říkal něco podobného, ta byla vlastně strašná při tom pocitu, že milion lidí v ulici v Berlíně, že se to tam sype. A že se vrátíte do Prahy, kde prostě jako poctivý totál, že? Tak vlastně to tam je docela jako stížený a to spíš by mě zajímalo, no takhle jo, ono vždycky, když někdo vypráví nějaký týden stoletý věci, tak jestli vám to, spíš otázky to mě na vás, jo, jestli ty klidně se na to ptejte osobně, jako něco, jestli vůbec se cítíte, tady na co se ptát. Ne, já se směju, že působíme teď jako pamětníci, no. Když máme pocit, že ještě jsme nezačali, nevyslat. Já to řeknu za sebe, jednoduše. Já si nemyslím, že ta revoluce, ale tak to je jako fakt hodně propáklá chytrost, to se na ní obouvám, ale myslel jsem si to už tak v roce 96, že ta revoluce pak je divná. Jako ta pražská, česká. Ale dobře, hle, ale... A tam ta podstatná věc, jako a pro vás je taky, že vlastně, já jsem vlastně, vždycky jsme byli nějakou pozici, tak já jsem s kolegou založil skupinu Podeval a vlastně jsme ty estebánky jednoduše vystavili ve velký galerii. A my se netušili, co to způsobí za jako poprast, to bylo to 10 let po takzvané revoluce, že vlastně to, takový ty zlomy, jak si člověk myslí, že se na ráze něco stane a tak, nejsou úplně tak jednoznačný a to, jako, vždycky rozděluji pocity a realitu. A tam ten pocit ve vstý vrcel byl obrovský a on má ten pocit, jako že nikdy to tady nebude a ono prostě už to bopná a nějak to, jako když jsme se vrátili, jak to bopl, ale ten výkud zase nebyl takový, jaký jsem se asi představil. Tak já zase musím říct, že 17. listopad taky jsem zažila tady a myslím, že čeští Čechoslováci v této době byli víc depresivní než my Poláci. Takže nikdo nevěřil, že to tady krachne. Jo? V tom červenci, jak jste viděli, jak byli tady polští poslanci, a já jsem našla někde materiál diskuse s Marketou Fialkovou, která potom byla první velvyslankyně Československa v Polsku, tak ona říká, hele, to, tady se nic nezmění, vy jste teda sice poslanci, ale prostě u nás nic a ateista, a možná Bůh dá, a ten ateista Adam Michnik říká, no jo, možná pan Bůh dá, ale panu Bohu se musí pomáhat, jo. Takže si myslím, že vždycky i v tom listopadu jsem jakoby cítila, že Češi méně věřili v ten úspěch, který naprosto potom, já notabene jsem byla deportovaná do Polska s razítkem nežádoucího osoba po ČSSR, dva dny po 17. listopadu, přesně do Chudovy Zdrojů, kde prostě vyhodili nás, tam už sněžilo na horách, já jsem měla nějaké lodičky, tam jsem zmrzla strašivě.
Ale já jsem potom byla hrdá na to, na to razítko. To bylo poslední razítko asi v Bílé republice. Samozřejmě to působí i takové problémy, protože já jako cizinka jsem se musela tady registrovat na cizineckém oddělení. Jak se to jmenuje? Cizinecké oddělení? Nebo já? Cizinecká police. A oni říkali, prosím vás, ale byste už jednou měla zákaz tady pobytu, jo? No, říkám, kdy? No a ta paní, která mě obsluhovala mladíčka, ona jako neuměla pochopit, že ten 89. rok před tím listopadem, to je něco jiného než teď, jo. Tak jsem říkala, prosím vás, měla jsem ale za jiného režimu. Abyste viděli aspoň něco, jak ten stav vypadá, tak musíš na tom kliknout. Rozkliknout musíš to kliknout. No, a prosím vás, to je takovej jakoby originální vás, to je hrubý materiál z toho Chodoslavy, který bohužel nemůžeme stříhat, jako nestíhá se to nestříhat, jo. Ale já vám ukážu jenom ten začátek. Tady obě dva koncerty folklore uváděla paní Marina Mikláševská, což je překladatelka, která jela do polštiny. Víme, jaková situace je dnes v Československu a právě proto chtěla jsem pozvat tady dvou lidí. Profesor František Janouch, předseda nadace Charty 77. Profesor František Janouch je předsedajícím fundací Charty 77 a Miroslav Jeřínský. A Miroslav Jeřínský, to je ten hlavní organizátor a ten předseda Solidarity Polsko-Československé. Ja chciałbym powiedzieć kilka słów przed tym koncertem. Rozumiecie, nie, bo mamy to przekładać. Poświęconych moim przyjaciołom, którzy w tej chwili w Czechosłowacji są w więzieniu. Są to działacze Solidarności Polsko-Czechosłowackiej i innych organizacji niezależnych w Czechosłowacji. Ten koncert po prostu chcielibyśmy im dedykować. Myślę tu przede wszystkim o takich ludziach, których od dawna znam, jak Petr Cibulka, Iwan Martin Liros, Andiszek Starek Czymias, Ota Wewerka, Honza Czarnogórski, i do piątku siedzący jeszcze w więzieniu Sasza Wondra. Myślę też o Standzie Dewatem, który jest w konspiracji. Oczywiście myślę też o innych. Tych po prostu znam od wielu lat i o tych będziemy pamiętać na pewno. Myślę, że też cała ta impreza jest w jakiejś części dzięki nim, dzięki kontaktom z nimi zrobiona. Dziękuję. Drazí přátelé, já bych chtěl jménem všech účastníků, kteří přijeli z Československa, poděkovat našim polským přátelům za to velkorysé organizaci setkání a Dnu nezávislé československé kultury ve Wrocławi, zvláště Mirkovi Jasinskému. Bohužel jako
není vidět, před půl rokem, když vznikla tato myšlenka, v podstatě jako takové nevelké setkání solidarity s tenkrát ještě vězněným Václavem Havlem, si nikdo z nás nedovedl představit, jak skutečně grandiozní rozměry toto setkání a jakou manifestací se toto setkání stane. Nikdo z nás si nedovedl představit, že tolik z vás z Československa, tolik tisíc mladých lidí z Československa přijede za svobodnou kulturou podívat se a demonstrovat, manifestovat svou vůli po svobodě a po demokracii. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat našim polským přátelům, skutečně udělali něco, co přečilo všechna naše očekávání a zůstáváme jim velkými dlužníky do budoucnosti. Generał, premier ogłosił, że teraz Polakom szykuje mniejsze zło. Przypomniałam sobie piosenkę, która wprawdzie pochodziła z 1969 roku, ale w której były słowa. Powiem to z pamięci. Dziejny, gdyż tworzy se, rochlawy na misę, nema se szka. Przed Państwem wart czeskiej młodzieży z lat 60., 70., 80., a myślę, że i 90., Karel Kryl. Aspoň
vzte. Co zbývá, než čekat na dopisy, není-li do tebu, není-li do tebu. Není-li do tebu, do tebu, do tebu, není-li do tebu. Dneska jsou. Takže tady jsme tak jako ukončili v podstatě tou hlavní část našeho setkání tím, že já teď zrovna točím film o Karlu Krylovi. To je jakoby konec mojí filmové trilogie o polsko-českých stazích. A musím říct, že ten den, nebo ten předtím, to bylo moje první setkání s Karlem Krylem, jako před tím koncertem. A on velmi jakoby radostně zareagoval, když jsem řekla, že jsem z toho Gdaňska, a řekl, tak já jedu s tebou do Gdaňska. My jsme v tom Gdaňsku viděli první, co jsme jako udělali hned po koncertu, jsme šli do katedrály. On chtěl vidět Olivské varhany, po kterých zpíval písničku Varhany v Olivě. V češtině se to jmenuje Vejmanou humanity. A nevím, jestli víte, Kryl zpíval svobodně v polštině. Teď srovná, nechci dělat tady nějakou reklamu Suprafonovi, ale Suprafon vydal teď dešsku k Solidarita, kde Kryl zpívá písničky v polštině a myslím, že pro vás je to zajímavý. No a teď prostě Nikolaj říkal, že je místo na debatu, jestli máte nějaké otázky. No, taky bych chtěl otevřít tu druhou část našeho setkání, která je možná stejně důležitá, jak ta první část, to je moment otázek, po případě komentářů. Jsou nějaké otázky? Pozor, protože jinak budu mít otázky já. Já bych měl takovou technickou otázku. Když na těch koncertech, jaká byla proporce Čechů a Slováků a jaká Poláků? Byli tam Poláci? No, bylo to jenom Čechoslovenská záležitost. Já jsem se v této době cítila velmi nekonfortní, protože mě jako Polku nechtěli moc pouštět nikde. Já jsem dělala jako, že jsem Češka, takže například na ty Poláky jsem občas mluvila česky. Čechoslováci byli prostě preferovaní, ale samozřejmě na tom koncertu byla spousta Poláků, ale jenom organizátorů většinou, nebo aktivistů Solidarity Polsko-Československé, ale na ten koncert přijel i Adam Mitnik, i Agnieszka Holandová, takže byli i lidi, kteří opravdu měli ty vazby a styk s Československem. Možná jedna zajímavá anekdotka, ten první den, mám pocit, během přestávky koncertu, protože, abyste věděli, tady to, v tom divadle polském byly koncerty folkařů, takže tam i kromě Svátíka Raska, on s Londýnem vystupoval, že potom byl Pepános, ten přijel z Československa, byl Jaroslav Jarovice, byl potom Třešňák a ještě Doveš a ještě nějaký dva volkáři, teď si nepamatuju. Takže to byly dva koncerty za sebou tady v obrovském divadle polském, který notabene nějak před 5 lety vyhořelo celé divadlo. A, ale byly i ty rockové koncerty v takových malých klubech, kde spíš jako i moji kamarády pankáči šli na folk. No, já musím říct, že tam právě domů kastrování spojení národností těžko mohlo v tom velkým sále dojít. Můžu takhle jako tam zásadně moc nevětřitoval.
A takže jste nevěděli, jako kdo jsou si třeba Slováci nebo jiný národnosti. Ale se pak dělo, že po tom koncertě byly právě tyhle si after party. A to byly fakt rozjezdy úžasný. To bylo to jako si tam z toho nejvíc pamatuju. A vždycky se hrozně proč ještě, protože se nevěšel ty hudobníci všichni do jedného hospody, tak vždycky se říkal, a teď hraje jak teď, když máte nějaký velký koncert, tak jo, v tamtý hospodě hraje, prostě, jo. A tam zase hraje, a zase to se vlastně potom bylo třeba do nás vidět různé místa. A trochu mi to připomínalo, protože před ty, a oni to sami říkali, jo, to je zajímavé, že ty, jednotliví emigranti, a hlavně vědoucí umělci různě po Evropě, se scházeli ve svých taky barech vždycky. To bylo to místo a ve Vídni je to nacházelo. A my jsme už do Vídně předtím jako občas mohli jet a tak jsme věděli, že v Nachtazel se scházejí Češi. Tady to bylo zase takový, jo, že tam byli Češi a někde byli Slováci, to jsou prostě Němci. Ale ten kontext Poláků mě zajímal, jako jestli došlo seznamení jako s autoktony, nebo? Tak já si pamatuju nejvíc tak výrozné, Kristýna, že už si jiný Poláků moc nepadla. My jsme se tam seznámili totiž. Protože hlavně mě znala víc ty různý osobnosti český, jak nevím, jak se dostává, že v tím době jsem měla to lidi tak už. Kromě samozřejmě těch běžných, jako Václav a prostě Vyknik a že jo, tak to je. Tak to je na další debatu. Já jsem chtěla říct ještě zajímavou věc. Tam přijelo několik tisíc Čechoslováků a Poláci jim poskytli ubytování. A tam hlavně prostě jako doházelo do vzájemných kontaktů. A jestli máte ještě 5 minut, tak vám ukážu sestřih. Totiž tento rok, proto asi Nikolaj to vybral, je 25. výročí tohohle koncertu. Nicméně před 5 rokama jsme uspořádali tady v Arše takový, nevím, jak to bude obrazově. Uspořádali jsme koncert, který se jmenoval Zvuky a do zvuky solidarity. Trošku jsme tak jako předtuhli, že ten dozvuk je i naše angažovanost na Ukrajině, tak jsme tam i mezi jinými pozvali skupinu Vele a Hajdamaky z Ukrajiny. Ale to, co bylo nejkrásnější, co bohužel v tom sestřihu tady na tom YouTube není, my jsme našli holčičku, která se narodila, jako teď už bude mít 25, i bude, 3. listopadu, ale narodila se během toho koncertu, prvního koncertu ve Wrocławiu. Byla to polská holčička. Ale během koncertu na koncertě? No, maminku odvezli do neporodnice přímo z koncertu, jo. Aha, dobrý. A protože ten koncert zavíral Kryl, všechny byly prostě, protože oni vynesli z toho divadla ty zahrádnaři nebo... Takže se furt debatovalo, jak to dopadne. Asi nevykladla. Ne. Kolčička se jmenuje Malgořádka, protože když měl jít na scénu Karel Kryl, tak se dozvěděl, že se narodila holčička a říká, tak ona bude Malgořádka. A on byl i dokonce potom její kmotrem. A my jsme tu Malgořádku našli. Pozvali jsme ji tady do Prahy a to bylo tak dojemný, kde měla prostě 1000 lidí, v Arši bylo asi 1000 lidí na svých narozeninách. Takže naposled teď, aby jsme si jako vzpomněli, co se dělo před těmi 5, nevím, jak, jestli co to vysvětlí. V 20. lety se do Bratislavy na 3 dny sešli představitelé naší opozice, exilových písničkářů. Dnes Lubna vidí
kteří se do Vroclavy mohli dostat ani omylem. DG 307. Todo
doufám, že možná v tomto roce na čtvrtletí jsem slyšela, že české centra chtějí zorganizovat nějak ve Vroclavě zase nějakou akci, takže doufám, že jestli se bude konat a budou dobrý kapely, nejen polkaři, tak pojedete. Takže já si myslím, že dnešní setkání bylo zajímavé z jiného důvodu. Někteří lidi vysvětlují sametovou revoluci nějakým traumatem, zfáme, že někdo zemřel během demonstrací. Já si myslím, že jako mnoha věcí začalo mnohem dřív. To byly desítky tisíc lidí, kteří prostředkovaně slyšeli o tom, jak to bylo ve Vroclaví. Někteří byli informováni o tom, co se dělo v Polsku, někteří to viděli na vlastní oči a šíří tu informace, tvořili se. Já si myslím, že v tom studentském světě nebyla to úplná novinka. Takže si myslím, že ta polská větev vysvětlení sametové revoluce samozřejmě je důležitá, ale je důležitá dvou důvodů, nebo dvěma způsoby. Jedna to je politická, geopolitická, Polsko, Vigolve a tak dále, ale druhá je právě ten Vroclav. Mm-hmm. To Vroclav, který odehrál úlohu jako jak polského modelu, tak možnost pro ty Čechoslováky se potkat vzájemně a vidět svoji sílu. Mm-hmm. Takže jsou ještě nějaké otázky nebo komentáře? Jestli ne, tak nabídnu ještě želej.